Víš to, Líci. Šupuj. Šupuj mě. Dole. Já hore. Než ty hore. A já na tebe. A jdeme čas. Vidíš to? Jsou pozeradí. A FIFA, nechci zabrat FIFOvi položku. Já ho poštěklím. Nemůžu. Já mám položku. Skoro jsi jedno, ty kurvo. Předuj své. Na tam pauzu. Dobrý. Dívá se jí. Kto ste? Predstavte sa. Ukončíme dnešný večer. Kočí zase nikde. Já jsem kočí. To je pohled do piči. Koně modrej, nemá nebol. Dovidenia.